klička bude, klička. Dobre, Tome. Výkop. Po něm. Dobre, Tome. Tome, víc výkop. Větší výkop. Zostaň tam, Ondo, zostaň tam. Jo, Vojto, hraješ. Nesmí tě udělat, nesmí ještě. Bojuj. Martinelu. Pojď, sem pojď. Pojď to, bojuj. Dominiku, hraješ obranu. Vojto, Filipe, Udmín toho, onem. Filipe, hraješ ještě raz. Dobře, Filipe, ještě raz. Pomož. Ještě nesmí. Ondo, nesmí, Filipe, hraješ. Hraj, Vojto, hrej. Dobrý, stylu. Už utěkne dopředu. Ondo, zostaň tady. Být do prostřed. Hraj! Přidej to! Dominiku, hraješ obranu! Zostaň tam, Dominiku! Po něm, bude klička! Dominiku, hraj! Chytej to! Dominiku, nekopneme naši bránku! Bráníme! Vojto, bráníme! Zase bráníš, hráča obsad! Obsad hráča! Filipe, hráča! Tady je hráč! Prosím vás! A hraj, Vojto! Ondro, kopeš! Pojď, Vojto! Pojď, střídat! Přijde tu tady, Vojta! Vojto, hraješ! Klidu! Dobře, ještě! Utěkej, Vojto! Ještě! Ano, můžu. Dominiku, hraj! Filipe, hraj! Je před branku! Filipe, nesmíš dávat balon před branku, z mantinelu se točíš. Dominiku, vrať se! Dominiku, musí být blíž naší bránce než ten hráč. Vojto, pojď sem. Filipe, blíž běž. Odlička bude.